jsem hostem. To mám z těch zastávek. Naším dalším hocem. Ne, hostem je Lucie Sára Závodná. Paní Lucie Sára Závodná je vysokoškolská profesorka, že jo? Ano. A taky spisovatelka, že jo? Ano. Napsala asi 5 knih. 4. 4 a vědecké a tak dále. Ale já se omlouvám, že se tomu nebudeme tak věnovat, protože já jsem slyšel paní Lucii v podcastu o takovým výzkumným projektu týkající se generace Y, že jo? Generace Z. Z, promiňte, já jsem blbej. Generace Z, kde vy jste byla hlavní řešitelka. Ano, byl to projekt. Česko-norský, že jo? Ano, česko-norský. A mě to strašně zaujalo, co jste tam říkala. Říkal jsem si, že to bude možná zajímat i tady na naše diváky a publikum, protože generace Z je ta 95, nebo kolik? Ty, co se narodili od roku 1995 do roku 2010. 95 až 2010. No, a taky jsem tam zachytil, že vy jste vlastně přišli na to, že by bylo dobré se s tím zaobírat v rámci vašich zkušeností při výuce na vysoké škole, ne? Že se ty studenti chovají trošku jinak, než jste byli zvyklí, nebo jak jste na to přišli? Ta generace se nazývá jinak taky generace sněhových vloček. Sněhových vloček, no to taky mě nebo zaujalo. Nebo taky duhová generace. To generace má názvu, já. Tahle generace. Ano, ano. Duhová, proč? Protože oni obhajují všechny ty pohlaví, které... Jo, ty pohlaví, ano, ano, ano. Já taky, já v tomhle jsem duhovej, no. A přestože spadáte spíše do generace baby boomers. Já spadám do baby boomers, jo? Co to je za prasárnu, nebo co? Je bordel tady. Co jsou baby boomers? Před vámi je tichá generace. Před vámi tichá? Ano. Po vás je generace X, potom Y, pak je Z. Pak jsou už jenom písmena. A pak je alfa. Pak je alfa, to je poslední. A došla abeceda. Došla abeceda, o Alfě se toho ví málo asi, ne? To je úplně čestná. Narodili, no. A baby boomers, jo? O čím se vyznačuje baby boomers? Jsou spojení s hippies a s punkem. A proč mají takhle debilní název generač? Proč se jim neříká třeba punk babies, nebo já nevím, baby boomers? No tak dobře, no tak já spadám do baby boomers, ale mě zajímá tahle ta generace Z, protože to, co jsem tam slyšel, mě ohromně zaujalo. Oni se všechny ty generace vždycky liší nějakýma generačníma znakama. A tahle mně přijde, že se liší dost výrazně, ne? Ano, ona je úplně jiná, protože ona se narodila vlastně už do té technologie s mobilem v rukách. Ono si taky říká, jsem koukal, app generation, jako aplikační generace, že jo? No, to ani mohl byste viděla, že já ty názvy znám taky. Dobře jste se nastudoval. No, ale tak počkejte, a teď to vezmeme od začátku. Vy jste to během výuky zjistili, že trošku je to jiný, nebo že máte jiný pocit při té výuce s těma mladýma studentama? No, oni nám takhle přišli do těch lavic, takhle seděli, jak vy sedíte. No. Přesně tak a nedělali si ty poznámky a to bylo divný. Aha. Všichni předtím si ty poznámky dělali. Ty dělali. A tyhle si je nedělali. Ne, oni jenom seděli a čekali. Čekali. Na co a vy, čekali? A vy jste na to koukali s takovým trošku překvapením? No, my jsme se jich chtěli zeptat, proč jenom tak sedí. No, no. No, oni řekli, že chtějí ten stand-up show tam, že čekají, co přijde. Aha. Oni se chtějí bavit. Oni nechtějí jenom sedět a zapisovat si, ale chtějí jo, vy jste byli zvyklí, že tohle a oni si to, a tyhle ty seděli a koukali. Co vy balíte? Přesně takhle, jak sedí tady to publikum. No, my jsme moderní učebna. Ano. A úplně stejně v té moderní učebně oni očekávají, že se budeme nahrávat a že oni si to budou moct pustit. Že si budou moct nahrát tu přednášku? No, video no, z té přednášky video. Nebo podcast, že jim uděláme a oni si to potom doma budou pouštět 1,5x rychleji nebo 2x rychleji. Ano, to jsem taky někde zachytil. Oni si ty podcasty pouštějí rychlejš, ale taky protože při tom něco dělají, že jo? Oni většinou to třeba pletou, nebo
nebo šijou. Nebo jedou na kole. Jedou na kole, běhají, nebo hrají na kytaru. Nebo něco a do toho si pouštějí tutu. No ale tak vy jste to dělali společně s Norama, ten výzkum, a jeho účelem mělo být zjistit, jestli se to liší v Česku a v Norsku? Ne. Tím účelem bylo zjistit, co ta generace potřebuje, v čem je jiná. Ano. To byl vlastně výzkum, byl to projekt, který jsme si napsali, trval jeden rok. A byl to projekt, který vlastně byl spolupráci fakulty managementu, která je jediná v Jindřichově Hradci, je to jediná fakulta Vysoké školy ekonomické, která je mimo pražská, šestá fakulta. A mimo jiné posílá PR oddělení Dárek. Jo, tak děkuju. To je v Hradci. Ano, v Jindřichově Hradci a my jsme typický jednotlivý. Ježišmarja, ale ty dárky jsou zvláštní. Podívejte, tam jsem já, baby boomer. Tak děkuju moc krát, Jindřichohradecký tuzemák. No tak děkuju moc krát. A tady je hrníček, no to je asi na to. Přesně. Tak fakulta managementu, aha, tak děkuju moc. Ale abych vás nepřerušoval, protože to, co jste zjistili, se mě zdá zajímavé, ještě tam je knížka. A tak mě definujte generaci Z teda, tak jako v těch hlavních poznatcích. Oni jsou to jinak teda sněhové vločky. Sněhové, a proč sněhové vločky? Protože každý z nich je unikátní, jedinečný. A vločky jsou stejný, ale když padají. No, nejsou. A hned rostajou teda. No, jsou přecitlivělí. Jo. Víc si věci berou. Je potřeba jim dávat určité varování předtím, než jim třeba řekneme něco nepříjemného ve výuce třeba. Jo. No. Teďko ti řeknu něco, co se ti nebude líbit. Takový. No tak dobře, tak prosím, tak pokračujme. Takže jsou přecitlivělí. Jejich rodiče nazýváme helikoptéry, helikopterovské rodičovství. Helikopterovské rodičovství, jakože jsou furt nad nima, jo? Pořád je sledují, na každém kroku za nimi jdou. Hm? Jo, no tak dneska to taky ta doba umožňuje, že jo? Čili jsou zvyklí na helikopterský rodiče. Dozor. Dozor. Aha. Rodiče za ně často i něco vyřeší třeba, co je pro ně nepříjemné. Jo, startovací byty a takový. Tak oni neradi chodí z toho mama hotelu. Z mama hotelu neradi chodí? Jo. Tam je jim dobře. Tam je jim dobře. No to chápu celkem. No a další věc třeba v rámci té výuky, tak vy říkáte, že si nepíšou poznámky, takže jejich představa je jaká? No, jejich představa je bav mě šašku. Bav mě šašku? No tak to jsme sousedi už skoro. Si říká, že by vám to tam slušelo u nás. Jo. Čili oni mají představu o takovém zábavném stand-upu jako přednášce v podstatě. Ano. Jo. Nechtějí se učit teorii, chtěli by víc praxi. No ale, tak co mají rádi, co chtějí teda? No chtějí, abychom nemluvili příliš o teorii, abychom prostě se vraceli k těm věcem, které oni pak budou potřebovat v tom životě. Oni chtějí vidět, že teda to bude pro ně užitečný a chtějí vidět jako praktický ukázky toho nebo jak, jo? No taky chtějí velmi rychle zpětnou vazbu, když napíšou test, tak by rádi okamžitě věděli, jak dopadli. Ne až za pár dní. Ne až za pár dní. Ne až za pár dní. Stejně tak, když odezdají seminární práci, tak ideálně hned, jestli bychom se mohli podívat. Aha. No a jak to pak je, když jim třeba vytýkáte nějaký chyby nebo to? Tak když jsou také citliví, aby neomdlel, že se mu řekl, tady máš blbě i, se zhroutí. Musíme dát to varování předtím. Teďka musíte dát varování. Budu ti říkat chyby, jaký jsou. Já teda, pardon, že do toho vstupu, ale moje žena je učitelka francouzštinářka a nedávno jí student polil na chodbě kafe, protože se s kafema nekoukal, polil jí nový bílej svetr. A já myslím, že tam padla velice zásadní pedagogická otázka. Jo? Žena prostě ze sebe jenom vypravila, jsi debil? Bez varování, jo? Ale zafungovalo to, ta zpětná vazba byla hned, jo? Takže to zafungovalo a on se omluvil. Takže tam to fungovalo docela. Se omluvil, ale až se to dozvědějí helikopterní rodiče, jak jí vědějí. No, a zkoumali jste taky z hlediska vztahu a takových věcí, nebo dělali jste ten výzkum taky v tomhle oboru? Oni mají docela problém navazovat ty vztahy, za prvé kvůli tomu online prostředí, na kterém tráví docela hodně času. Vlastně tam navazují ty vztahy trošku jinak než v tom reálném světě. A dost často jsou prostě doma, už domácí vězení už není pro ně trest, že jo? Jo, oni žijou vlastně doma u těch svých sociálních sítí, u těch na těch pěti obrazovkách.
No tam vlastně všechno se dá sehnat. No, vztahy, peníze, zaměstnání, že jo? Jeden z kolegů přišel na to, že sport je pro ně dobrá věc, pro sněhové vločky, že jim pomáhá být takový jako uvolněnější, lepší, výkonnější. Sase, když to takhle popisujete, tak já mám pocit, že oni velmi rychle dostajou. No ne, i to, že se říká sněhové vločky, to je tak jako křehký nebo tak málo hmatatelný. A ty partnerské vztahy, tak to se projeví až později, tyhle ty věci asi ne. Tak to je taková ta generace, která teďka otvírá ta témata, která je, není jenom ona a on, jo. Ale je taky ono. Ano. Jak s tím zápasíte na univerzitě? No, tak jeden z požadavků třeba některých studentů je, abychom měli společné záchodky. Aby nebylo jako jenom pro ženy a pro muže, ale aby bylo dohromady, protože ti, co nejsou rozhodnutí, jestli jsou tak nebo tak, tak potřebují speciální místnost. Jo, jo, jo. To člověk časem nebude vědět, kam jít vůbec. Tam bude stát a věci, no, tak já nevím. Tak já jsem baby boomer, my to máme kde? Prosím vás, a co ta generace před tím Zetkem? To jsou mileniálové. To jsou mileniálové. A ty jsou jako tvrdší než tyhle ty vločky? To jsou takový lidé, kteří vlastně měli 18 let, to znamená tu dospělost kolem toho milénia v roku 2000. No, to je skvělá generace, to jsem třeba já. No to jste vy. To jsem já. Tak to je pecka. No ale tak z toho, jak se o tom takhle bavíme, tak já myslím, že ta perspektiva toho školství, ta bude asi muset být výrazně jiná. Už od základních škol, ne? No, ty závěry, které máme, vlastně se dají aplikovat kamkoliv na školský systém, takže i na základní, i na střední školy. Tak mi řekněte takový hlavní rysy toho záměru nebo závěru z toho výzkumu. Musíme na ně víc dávat pozor, abychom je udrželi na té škole. Na té škole. Mm. Jo, čili ráno si pro něj dojdu a odvedu ho do školy, nebo co? Ne, to jsou tam ty rodiče. Rodiče? No pak ve škole teda musíme změnit způsob výuky? No, trošku je zabavit, pobavit, nějaké vtipy. Jo? No. Teď vám řeknu Pythagorovou větu! No to není tak jednoduchý dělat nějaký vtipy, hele. Oni můžou říct, to je debilní ten profesor. Když se jim to nebude líbit, tak to je horší, než to neskoušet. Už jste to zkusili s nějakýma fórama? Ano, máme tam anketu Učitel roku a pravidelně to vyhrávají ti, kteří umí nejvíc vtipů. Jo. Hm. No tak dobře, tak to musí být zábavnější teda, větší pozor na ně dávat. No, míň teorie. Míň teorie. Víc praxe. Víc praxe. No ale jsou obory, kde praxe je problém, že jo? Já nevím, v chemii, nebo to, ukaž mi ten výbuch. Jako. No, nebo furt jádro, přitáhni jádro. No ne, tak je to. A pokud je o to soužití jaksi těch chlapců, dívek a ono, tak tam problémy nevznikají? Pro ty profesory, myslím? No, nám dopředu budou hlásit ti studenti, jak se cítí zrovna. No, oni to budou měnit během roku ještě, ale... Tak pak nám musí ráno ohlásit, že zrovna jsou dneska něco jiného. Dneska, každý ráno. Čili ráno bude sexuální prezence. Podle toho půjdou do tří. Na místo docházky. A sejdou se všichni na tom jednom hajzlu. Lucie Sára Závodná! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, to je pro dnešek všechno a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady divadlo Arka nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.